této diskuzi se dozvíte o činnosti antikultovního teroru, který se přímo týká každého z nás. Zodpovíme si několik zásadních a klíčových otázek, jako je například, proč můžeme některá sdělení v médiích přirovnat k teroristickým útokům? Kdo má na svědomí více obětí a zničených lidských životů než první a druhá světová válka dohromady? Chcete umět chránit sebe a svoji rodinu? A především ta hlavní a nejzásadnější otázka, proč antikult rovná se terorismus? A není to rozhodně vůbec žádné přehánění, a naopak to velmi transparentně a objektivně vypovídá o tom, co se v současnosti ve světě odehrává. Takže já bych tuhle diskuzi začal asi první základní otázkou, co je to vůbec teroristický útok? To je dobrá otázka, protože když se řekne teroristický útok, většina z nás si asi představí nějaký bombový útok, který se někde stál na veřejném prostoru. Nicméně není to pouze tak, jak už se nastínil, my se s teroristickými útoky setkáváme každý den. Jsou to psychologické teroristické útoky, jsou to informační teroristické útoky a jsou to velmi negativní zprávy v médiích. Proč to můžeme nazvat teroristickým útokem? Protože když si člověk přečte tuto informaci, jaký stav v něm zůstane, jak se bude cítit? Cítí stres, frustraci, strach, nejistotu. A často hrůzu a děs. Ano, přesně tak. Vlastně i samotné slovo teror znamená hrůza a děs. A i podle ministerstva vnitra České republiky je to vlastně nástroj, který využívá terorismus pro to, aby vlastně pro svoje cíle. Teror je vlastně nástroj terorismu. Samo o sobě to slovo znamená hrůza, děs, strach, násilí. A právě propaganda v médiích je to, co předchází tomu bombovému útoku. Protože když se stane teroristický útok, tak jak si všichni představujeme teroristický útok, tak to je něco, co nespadne z čistého nebe. To se nestane prostě, to se nestane z ničeho nic v jeden den. Tomu předchází dlouhodobá, soustavná, postupná propaganda. Mm-hmm. To znamená, že člověk, aby něco takového udělal, tak o tom musí být v hlavě přesvědčen. To znamená, že musí být velmi dobře zmanipulován a není tajemství, že právě informace je ten manipulační nástroj. To je to, co vlastně nám zasazují do hlavy a my na základě toho jednáme. Ještě je zajímavý moment, že když se stane nějaká taková tragédie, že člověk opravdu udělá nějaký, přirovnáme to k bombovému, teroristickému útoku. Co zůstává v lidech, kteří jsou svědky? Vlastně vzniká posttraumatický stres, což znamená, že vlastně člověk často nemůže spát, vrací se mu to ve snech, zároveň má strach vracet se na to místo, ale současně vlastně neustále to promítá v myšlenkách a vlastně může to vést až k závažným psychickým poruchám. A existují studie, které dokazují, že tento stav, ten posttraumatický stres, vlastně zůstává i po informačním teroristickém útoku. To znamená, že vlastně nedojde ke střílení. To znamená, že vlastně vůbec nedojde, ano, k újmě na zdraví nebo na životech, ale vlastně skrz děs, hrůzu, strach, skrz mediální propagandu vlastně vzniká ten samý pocit. Přesně tak. A možná ještě horší na tom je, že to není jedna událost, se kterou se potom člověk roky vyrovnává, ale je to každodenní stav, což znamená, že ta naše psychika je vlastně tomuto obrovskému stresu, psychickému nátlaku, vystavována denně několikrát. Takže ty následky jsou vlastně ještě daleko závažnější, než když někde vybuchne bomba, protože jsou globální, jsou vlastně celoplošné. Proto můžeme i říct, že vlastně informační teroristický útok, protože pokud to tak, můžeme to tak nazvat, informační teroristický útok, má v podstatě jako ve výsledku mnohem víc obětí. Vlastně se vracíme k tomu, o čem ty jsi mluvil, ale ono to bohužel platí i v absolutních číslech a bohužel vlastně k tomu se dostaneme později. Ono v podstatě z toho, o čem se tady bavíme, vyplývá, že skutečně terorismus může mít mnoho různých podob a to, o čem se my tady bavíme, je informační terorismus, který většinou předchází tomu terorismu, který pak většinou lidé vidí ve formě různých útoků se střelnou zbraní a tak dál. Že vlastně to
je výsledek toho, že se dlouhodobě ve společnosti šíří narativ plný nenávisti a radikalizuje se postupně díky tomu společnost a to vede pak k těm teroristickým. Vlastně se vytváří podmínky pro ten teroristický útok ve své podstatě. Ale co je na tom nejšílenější, že tohle je něco, co se děje, protože média zkrátka tímhle způsobem pracují, ale pokud je to soustavný proces, tak to znamená, že se děje něco, co nakonec nějakým způsobem tu společnost změní, co ji vlastně přeformuje. A je teda... No, tady vzniká otázka, pod čím diktátem nebo pod čí taktovkou se tato propaganda děje, pod čí taktovkou se tyto extrémně negativní informace do společnosti dostávají a jaké cíle ten někdo má. Ono, když se totiž podíváš do informačního prostoru, tak ty vidíš, že ta propaganda, de facto ten teror, informační teroristický útoky, že oni se stupňují, oni gradují po celém světě. Je to prostě globální záležitost a toho si samozřejmě všiml i OSN. Že jo? Přesně, proto vlastně se i OSN tady tímto tématem velmi intenzivně zabývá, protože skutečně se ukazuje, že ta eskalace násilí je čím dál větší, potažmo opravdu po celém světě a vidíme to všude, útoky se střelnou zbraní a tak dále. I u nás v České republice, na Slovensku, v USA je to nejčastější, jedna z nejčastějších příčin úmrtí lidí. Je to spojené se střelnou zbraní. A takže když se například podíváme na OSN, jak se na to vůbec v současnosti OSN dívá, na tento problém spojený s radikalizací a násilím ve společnosti? No, 22. června v minulém roce 2023 OSN přijalo rezoluci o 8. přezkumu globální strategie pro boj proti terorismu. Takový je oficiální název, aby si to diváci mohli dohledat. A přečtu citaci. Teroristické činy, metody a praktiky ve všech svých formách a projevech jsou činnostmi, jejichž cílem je popírat lidská práva, základní svobody a demokracii, ohrožovat svrchovanost, územní celistvost a bezpečnost státu. Bránit v uplatňování politických, občanských, hospodářských, sociálních a kulturních práv, včetně práva na život, svobodu a bezpečnost. Cílem je destabilizovat vládu. No a vlastně oni na to navazují i tím, že vlastně to samotné mezinárodní společenství by mělo přijmout opatření pro to, aby se zastavil ten teror, aby se zastavila tahle informační válka, tenhle informační terorismus, tyhle informační teroristické útoky. A přitom samotný OSN zdůrazňuje důležitou úlohu sdělovacích prostředků občanské společnosti, náboženských představitelů ve směru formování míru, ve směru formování tolerance ve společnosti, podpory tolerance, vzájemného porozumění. Takže my jsme svědky toho, že každý den se porušuje mezinárodní právo, porušuje se doporučení rezoluce OSN, přesně tak. A v podstatě se tím velmi závažně podrývá demokracie, protože právě těmito činy se porušují lidská práva, jak už bylo zmíněno. Protože oni vyzývají k prosazování zásad pluralismu, respektování rozmanitosti, tolerance a soužití, prostě podporu prostředí, aby se všem žilo dobře, jinýma slovama, že jo. Dostáváme se konkrétně k antikultu, který právě tyto teroristické činy koná. A tyto informační teroristické útoky, protože jeho činnost je namířena na absolutní rozdělení společnosti, na vytvoření nepřítele. A tím nepřítelem mají být sekty, různé skupiny, ale pozor, už i business skupiny. Zkrátka někdo, komu antikult dá nálepku, má být potenciálním nepřítelem společnosti bez jakýchkoliv objektivních podložení, bez důkazů, prostě... Samé domnívám se, takhle by to mohlo být a tak ano, dále. A už jede propaganda, která ale, že jo, říká se, stokrát opakovaná lež se stává pravdou, takže ono úplně stačí, aby lidi poslouchali denně nějakou opakovanou lež a velmi brzy ji přijímají jako fakt a podle ní jednají. No a tady se nabízí otázka, že teda mluvila si o tom, že vlastně nyní vidíme, že
ty teroristické informační útoky spouští antikult. Ale co je to vlastně antikult? Je třeba trošku jako vysvětlit, co to vůbec znamená. No, ono vlastně antikult v širším slova smyslu je to vlastně snaha právě zavádět tyhle ty narrativy do společnosti tak, aby vlastně té většinové společnosti bylo jasný, kdo je nepřítel. Koho označkovat a vlastně proti komu směřovat tu svoji postupně bublající nenávist. Koho obvinit z toho všeho špatného, co se mi děje. Já bych to řekla ještě úplně jednoduchými slovy. Antikult je ten, kdo chce nastolit jedinou vládu po celém světě. Je to ten, kdo chce nastolit totalitní režim a právě proto rozkládá zevnitř demokratické státy, absolutně popírá a ničí práva a svobody, protože jeho finálním cílem je nastolit takovou totalitu, kdy jediný a hlavní hlas bude mít on a lidi už se absolutně vůbec neškrtnou. A důležité ještě je zmínit, že antikult je v podstatě něco jako novodobý nacismus, to znamená, je to takový všeobecný pojem, ale takovou tou výkonnou jednotkou je antikultovní hnutí. Vidíme jich po světě spoustu a skrze antikultovní hnutí, právě ten antikult, to, co je výše, dosahuje svých cílů. On vlastně skrz antikultovní hnutí a moc hezky to rozebírá Egon Čolakian, což je expert z zpravodajských služeb. On, když on odkrývá vlastně ve své videoreportáži, odkrývá výsledky 30-letého výzkumu, sledování, vlastně vyšetřování činnosti antikultu, co vlastně tyhle organizace dělají, jakým způsobem oni podsouvají ty svoje narrativy do společnosti a podsouvají to, vytvářejí vlastně to podhoubí. A když se podíváme na ty samotné antikultovní hnutí, které tedy podsouvají tyhle narrativy ve společnosti, tak to je kdo? To jsou, co je to za lidi? Odkud pocházejí a tak dál? No tak ve své většině, nebo většinou jsou to zástupci tradičních církví. A to je prostě fakt. Oni vlastně se v uvozovkách zabývají studiem sekt nebo nových náboženských hnutí. A ve výsledku tyhle nový náboženský hnutí sekty označkovávají pojmem sekta a právě vytvářejí to oddělení, vytvářejí určitý narrativ. Ono to v podstatě vypadá, že by byli rádi, kdyby neexistovala žádná jiná víra a vyznání, než je to jejich vlastní. Čímž ale jdou proti lidským právům, čímž jdou proti demokracii, protože demokracie samozřejmě znamená i svobodu vyznání. Ve svobodném světě lidé mohou věřit, čemu chtějí, můžou následovat, co chtějí, pokud samozřejmě tím nikomu neubližují. A v čem je obrovský problém, že oni, jakoby jejich cíle na jejich stránkách těch antikultovních hnutí zní jako velmi hezky, dá se říct, že oni chtějí ochránit před nebezpečím extremistických sekt. Jenže v čem je problém? Ve skutečnosti se zabývají pomlouváním, očerňováním, rozdáváním nálepek a to často mírumilovným hnutím, který jejichž účastníci se alespoň v převážné většině prostě nedopustili ničeho proti společnosti, ničeho násilného, ničeho extremistického. A jako když dáme ruku na srdce, můžeme tohle to říct o těch takzvaných tradičních církvích. Já myslím, že nemusíme chodit daleko do minulosti až do kpálení čarodejnic nebo do křižáckých válek. Já myslím, že stačí, když se podíváme do 20. 21. století na počty obětí zástupců tradičních církví, například ve Francii. Znásilňované děti. Více než 200 000 znásilněných chlapců, zástupci tradičních církví. Chápete, jak šílené to je? Jaké šílené dvojité standardy se nám tady zavádějí ve společnosti? Jakým způsobem je vlastně společnost vychovávaná, aby přemýšlela? Že prostě tady sekty, to je hrůza, to je šílený. Místo toho, abychom trestali
ty, kteří, pro které máme důkazy, že opravdu něco takového udělali, abychom využili vlastně právo a principy demokracie na to, abychom předešli dalším takovým činům, abychom opravdu potrestali, abychom to vymítili ze společnosti, tak tady se na to zavírají oči, ale ze stejných věcí se obvinují skupiny, které s tím nemají ale absolutně nic společného. No úplně stejně, vlastně stejný princip využili Němci. Mm-hmm. Vlastně k vyvolání křišťálové noci, k tomu se dostaneme, kdy vlastně hřích, v uvozovkách hřích jednoho žida, vlastně vyvolal, vedl k propagandě, velmi silný propagandě a vyvolal pogrom na veškerý židy, kteří žili v Německu. Vypálení prakticky větší části synagog na území Německa. Což právě souvisí s tím, proč informační terorismus předchází právě tomu násilí, potažmo až genocidě, která se pak ve společnosti odehrává. A na konkrétních příkladech, o kterých se budeme bavit, víme, že se to dělo například i v Číně, hnutí Falun Gong a tak dál. A víme například právě i ta křišťálová noc s tím velmi úzce souvisí, protože opravdu to, co já považuji za zásadní, je, že když jsem se díval, jak vůbec vznikají fašistické společnosti, co tomu předchází, tak jeden z prvních a důležitých kroků pro nástup fašistické společnosti je vytvoření obrazu nepřítele. A antikult momentálně vytváří obraz nepřítele v tom, že odsejchovává určité skupiny lidí značkou sekta a tak dále. Vytváří k tomu své vytvořené důvody, o kterých jsme se tady bavili, ale přitom to, co reálně dělají, je, že opravdu eskalují ve společnosti to násilí tím, že zavádí tady tyhle narrativy do médií, že jo? Tady bych chtěla zdůraznit, proč je to tak nebezpečné. My o tom mluvíme jako účastníci MSH a Latra, kterých se tyto nálepky týkají. My je na sobě pociťujeme a víme, že to jsou lži, víme, k čemu všemu to vede. O tom si taky popovídáme trošku později, jaké jsou naše osobní zkušenosti. Nicméně bych tady chtěla zdůraznit, že tento terorismus, jehož velkým finálem je genocida, on se netýká pouze těch očerněných skupin. On se týká absolutně všech. I když nejste součástí žádné skupiny náboženské nebo jiné, i vás se to týká. Protože vezměme si třeba Čínu. Obrovské příšerné hony na ten zmiňovaný Falun Gong. To, že jim zaživa vyřezávají orgány z těla, to je, ani úplně pomlčím o tom, jak obrovský je to problém a že v tom, jak obrovská je to hrůza. Jaká obrovská je to hrůza, že ani slova pro to nestačí a prostě tohle je něco, co by se absolutně vůbec nemělo dít ve světě a ani bychom nad tím neměli přemýšlet. Ale podívejme se na celek, jak žijí v Číně. Mají tam svobodnou zemi? Mají tam svobodný režim? Absolutně vůbec. Tam je taková totalita, že ty lidi si už ani nemůžou myslet, co chtějí, protože je všude sleduje umělá inteligence. A nejenom, že nemůžou dělat, co chtějí, protože jsou okamžité represe, nemůžou ani říkat, co chtějí, protože už za to potom mohou mít nepříjemné následky, mohou jít i do vězení, nemůžou si už ani myslet, co chtějí. A Čína je místo, kde všechno tohle začal antikult. Přesně tak. Přesně tak. Příběh Falun Dafa začal právě propagandou antikultu na území. Využitím médií, využitím právě všech těch dostupných nástrojů vytváření veřejného nepřítele. A ve výsledku to, že potom ta samotná společnost, nejenom, že k tomu mlčí, ale ona to dokonce schvaluje. To je to nejhorší. To je úplně nejšílenější. Proto ten informační terorismus, ten psychologický nátlak, je natolik nebezpečný, protože, jak už jsme se bavili, když se lidé denně setkávají s těmito lžemi, s velmi negativními informacemi, ať už jsou namířené proti někomu, anebo třeba podrývají stát tím, že vlastně zpochybňují vedení státu, ekonomickou situaci a všechno ostatní. Všechno to je ten informační terorismus. Ale už jsme se bavili o tom, že v člověku zůstává velmi negativní pocit, zůstává v něm obrovský stres.
A z dlouhodobého hlediska to může vést až k psychologickým poruchám. No to je jednoznačně je to tak. A vlastně k čemu nakonec vedou ty psychiatrické, psychologické poruchy? No k těm velkým teroristickým činům. Přesně tak. A jsme zase u toho. To je to, co říkal David na začátku, kolik lidí dneska už bere zbraň a jde někde střílet. Proč? To neudělá zdravý člověk. Jako normálnímu člověku to nepřijde do hlavy, ale podívejme se, jakým způsobem se to všude propaguje, jak média vlastně vytvářejí podmínky pro tohle tím, že neustále vlastně zdůrazňují nenávist, zlost, strach a tak dále. No, je to jako v tom filmu Volný pád. Mm-hmm. Potom člověk bere zbraň do ruky, obyčejný člověk, který si dělal svoji práci, žil si svůj život, ale vlastně ta postupná gradace toho nátlaku, toho teroru, zase jsme u toho slova, teror, nátlak, vede k tomu, že bere tu zbraň do rukou. No a když tedy se přesuneme z těch příkladů, o kterých jsme se bavili v souvislosti s Čínou, když se přesuneme konkrétně do Česka a na Slovensko, tak jak vnímáme současnou situaci u nás, v jaké jsme fázi z hlediska fungování a působení antikultu a na co by měli lidé reagovat, co bychom měli momentálně vnímat jako to zásadní? No, já myslím, že je naprosto evidentní, že tady vidíme jednoznačnou gradaci nenávistné propagandy. Řeknu obecně, nenávistné propagandy. Vidíme takzvaný římský vzorec, tomu si taky řekneme trošku víc později, protože to je obecný princip, který se uplatňuje právě v prosazování těch totalitních změn a ve výsledku vede ke genocidě. A to je zaprvé netolerance, něco netolerujeme, v případě mezinárodního společenského hnutí, ale teda v případě antikultovních hnutí vidíme neskutečný nárůst. Jako kdyby najednou nebyl jiný problém ve společnosti než sekty. Prostě to je úplně, to je tak populární téma. Média se rozvíjí tohle téma, ať už se jedná o soukromí nebo veřejnoprávní, tak prostě najednou sekty na mě vyskakují z mýho telefonu úplně ze všech platform. Mě šokuje, před pár dny jsem jela do práce, zapla jsem rádio a na Radiožurnálu znělo, že problém sekty, nepamatuju si, jaká sekta se tam zrovna řešila, ale obrovská diskuze, jela jsem z práce, zapla jsem rádio, slyším to tam znova. Jako otevřu internet, na iDNESu nová rubrika, problém sekt. Řeší, vznikají nové webové portály, které se zase zabývají sektami a řešení jako problému sekt. No, zabývají, pomlouvají, očerňují, vytvářejí v podstatě, páchají informační teroristické útoky. Tak, tohle přesně je ta činnost antikultu, která se snaží vytvořit vnějšího nepřítele, zasévá obrovskou nenávist do společnosti, reálně jde proti lidským právům, porušuje každý den lidský práva, lidský svobody a reálně ničí lidem životy, protože, no, povíme si později, jaké potom jsou následky tohoto všeho, když vy dostanete nálepku, že jste sektant. Mm-hmm. Tak k tomu se teď můžeme dostat přímo konkrétní příklady, které máme od našich přátel, účastníků hnutí Alatra, například v Rusku nebo na Ukrajině. No jasně, protože když se ještě vrátím k té římské formuli, tak druhý stupeň je diskriminace, třetí stupeň je perzekuce. My tady se setkáváme s netolerancí. S diskriminací už diskriminací. A třetí stupeň. To už je jenom krok. Přesně tak. No, s účastníky mezinárodního společenského ALATRA z Ruska nemáme žádný kontakt. Nemáme, protože kdybychom měli, tak oni za to můžou jít do vězení. Jen za to, že napíšeš kamarádovi, jak se má. Tohle je na tom to asi nejhorší a nejnebezpečnější, že v podstatě antikult koná velmi, velmi odkrytě. On se vlastně nijak neskrývá, ale koná vlastně po malých krůčcích a využívá demokratické nástroje ke zničení demokracie a k popírání lidských práv. A právě tím, že to dělá postupně, tak se děje takový efekt, že
my jako lidi na to vlastně zavíráme oči. My si toho kolikrát ani nevšimneme. My si ani nevšimneme toho, že kolaborujeme s nacismem. Tak. K tomu se dostaneme, k tomu nacismu, to je hodně důležitý moment, ale ještě bych chtěla říct, že vlastně jakým způsobem se to děje. Když se stane někde něco hodně hlasitého, výrazného a masového, tak o tom všichni hnedka vědí. Strašně rychle se ta informace rozletí. Ale antikult koná jakým způsobem? On skrze malé články, nejprve někde na nějakém úplně nepovšimnutém webu, dají do prostoru nějakou informaci, pak to někdo podchytí, koná dál a tak dále. Oni vlastně takto postupně dělají kroky k šíření vlastně té lživé informace, která rozsévá ve společnosti nenávist a jak už jsme se bavili podle té římské formule, jako opravdu ve finále vede ke genocidě, tak... Ono to nemůže skončit jinak. Nemůže to skončit jinak a dělají to všem nám na očích a ti, kdo by si toho ale rozhodně měli všimnout, když už to nevidí obyčejní lidé, kteří mají prostě svých starostí dost, když to takto omluvíme, tak ti, kdo by si toho rozhodně měli všimnout, jsou politici, kteří vedou demokratický stát a oni by měli být ti, kdo vlastně hájí tu demokracii a tyto věci hlídají. A měly by to být bezpečnostní složky, speciální služby, které přece toto všechno mají hlídat. A já se domnívám, že oni o tom vědí. Jenže problém je ten, že se to děje malinko, že malinko se tady... Tady zavřeme očka. Ano, není to to hlasité, kde všichni musíme běžet, musíme něco dělat, ale je to vlastně postupně, nějaká informace, zavřeme nad tím oči. No ale jaký je výsledek? Genocida? Teroristický útok, genocida, přesně tak. Co se týče tý postupný, vlastně, to říct tomu podsouvání, vlastně tý nenávisti ve společnosti, tak to je přesně to, co se nepodchytilo na Ukrajině. Kde to došlo až k tomu třetímu bodu, což je perzekuce. A my víme od našich účastníků, jakým způsobem vlastně probíhaly razie absolutně nepodložené, kdy představte si, že jste matka tří dětí, jste doma s nima na mateřské a najednou vám prostě do bytu z ničeho nic vrazí ozbrojené složky, reálně komando, vezmou vám vaše osobní věci, elektroniku, peníze a tak dále a vlastně obviní vás z vlastizrady. A vy se nemáte kde odvolat. Vy se nemáte kde dožádat nějaké spravedlnosti. Presumce neviny neexistuje. Najednou prostě se ztratila, nikoho nezajímá a demokracie v tomto případě absolutně přestala fungovat. A už jsme v tom totalitním režimu. Teď, když se podíváme na činnost antikultu, je dobré se opravdu podívat i na ty obrovské historické paralely, které tam můžeme v té činnosti antikultu vysledovat. Jakým způsobem v současnosti můžeme vidět ty historické paralely s nějakými příklady z minulosti, které známe? No, já myslím, že bez nadsázky můžeme říct, že antikult je novodobý nacismus. Absolutně. Když se podíváme, jakým způsobem vlastně probíhala židovská genocida během druhé světové války, tak vlastně tam taky byla určitá posloupnost, aby vůbec takto s těmi židy mohli zacházet, tak museli přesvědčit společnost, že židé nejsou lidi. To znamená, předcházela zase nějaká propaganda, vnucování nějaké myšlenky, která byla někomu výhodná. A vlastně Hitler přišel jako určitý zachránce, že on pomůže se zbavit židů jako vytvořených nepřátel a má na to řešení. Takže jak mu poradil Gurdjieff? No. A je to vlastně příklad toho, kdy samotní lidé to podpořili. Dneska vidíme stejné důsledky a já jenom doufám, že nás lidé teďka vyslyší a že pochopí závažnost situace a nedojde to tak daleko, protože už teďka jsou vidět vlastně následky té vyvolávané nenávisti, kdy zveřejním na Facebooku video a přistávají mi komentáře, aby si chcípla, já si tě najdu, rozbiju ti hubu a podobně. A nejsem jediná.
takovéhle komentáře, s těmi se setkáváme vždycky. S těmi se setkáváme všichni. Jak může někdo něco takového napsat? Člověk, který mě v životě neviděl. Člověk, který o mě nic neví. Jenom proto, že nějaký příslušník antikultu si někde vymyslel nějaký kec, nějakou lež, která se mu hodila k dosažení vlastních cílů. Stokrát to zopakoval a člověk tomu uvěřil. Člověk se nechal zmanipulovat. A už koná jako poskok antikultu. Vrátíme se do nacistického Německa? Jo, protože vlastně tohle je příklad toho, jak fungují tři fáze nacistického vzorce. Už jsme zmiňovali římskou formuli, což je z přednášek profesora Massima Introviniho z roku 2016, kdy on vlastně cituje tři fáze nacistického vzorce. Za prvé teda ta netolerance. Netoleranci pociťujeme všichni. Jsi sektář, no tak prostě odvrátili se od vás přátelé po té, co začaly vycházet pomluvačné články. Jo. Slavo Bohu, ne všichni, ale je jich celkem dost a myslím si, že to pociťujeme všichni. Příklady i v rodinách, kdy se od člověka odvrátila rodina. Ty jsi říkala příklad jednoho našeho účastníka? No, naštěstí to nebylo jako v tom smyslu, že by se rodina odvrátila, ale možná k tomu příkladu se dostanu trošku později, protože krásně ilustruje to, jak my, obyčejní lidi s obyčejným životem, si to ani neuvědomujeme, ale my kolaborujeme s nacismem. Pod vlivem téhle nenávistné propagandy. Fajn, diskriminace, setkáváme se s tím. Kolik účastníků přišlo o práci kvůli tomu, že jsou účastníci MSH Alatra? Není jeden, nejsou dva. Ne, těch příkladů je víc. A já vím, že když jsem byla ve fázi, kdy jsem hledala práci, tak jsem si... Byla jsem nucena si uzavřít a skrýt všechny sociální sítě, protože už je dost příkladů, kdy buď člověk práci vůbec nedostal, nebo ho vyhodili. Jenže člověk potřebuje práci, člověk potřebuje z něčeho žít. Takže... Nebo rodinný příslušník nedostal práci. To je naprosto šílený. Prostřední zkušenost. Ale... Ona diskriminace je třeba i to, že vlastně na základě těchto falešných obvinění, těchto neuvěřitelně odporných pomluv, nám třeba zrušili reklamu pro projekt Tvořivá společnost na tramvajích v Brně. Proč? Mírový projekt, mírumilovný projekt, který nikomu nic nedělá, šíří informace o tom, co se děje s klimatem, vybízí k jednotě, vybízí k tomu, aby lidi začali řešit to, co je skutečně potřeba, to, co vlastně ohrožuje nás všechny, je vlastně, už nemůže být demokratičtější, protože vyzývá k tomu, aby vlastně každý převzal zodpovědnost za to, jak naše společnost vypadá, jak funguje. V tom nejlepším slova smyslu. Dává řešení k záchraně životu nás všech. A dává řešení k záchraně životu. Tak reklamu tohodle projektu na základě pomluv, na základě špíny, kterou prostě někdo vypustil. Prostě ani se nechce přemýšlet nad těma důvodama odpornýma. Tak protože vypustil v médiích, protože očernil v médiích, tak tímhle způsobem krásný příklad diskriminace. U tohohle, bylo zajímavé, že ti, kdo vlastně tu reklamu dávali, u koho jsme ji platili, nedokázali dát ani žádný pádný argument a důvod, proč ji skrýt. Všichni se odvolávali na někoho nad nimi, že oni to tak chtějí, já s tím nemůžu nic udělat. Ano, to je velmi častá zkušenost nás všech účastníků projektu Tvořivá společnost a MSH Alatra. A ono to totiž moc hezky ilustruje jeden takový jako psychologický, v podstatě psychologický moment, že no, v podstatě s váma se ani nebudu bavit. Jako. Teď vy jste ta sekta, jako, co já vám mám vysvětlovat? Prostě ne, teď jste sekta. Nemusím vysvětlovat víc. Však ano, a když se vrátíme do příkladu nacistického Německa, chtěli se někdo bavit s Židama? No nechtěli. Byli vyčleňováni společnosti, oni pomalu už si nemohli zajít ani na úřad, měli obrovské problémy na školách, byli učitelé židovského původu vyhazováni v té době v nacistickém Německu a přesně tohle samé se dělo. Židé přicházeli o práci, bylo jim znemožňováno podnikání a tak dál. No a pak to nakonec vyvrcholilo tou křišťálovou nocí a masivní genocidou, která prostě víme, co způsobila. No. Reálně zažíváme proces dehumanizace. Dehumanizace. Máme historický příklad toho, jak konali nacisti, když potřebovali Židy dostat do plynové komory. Jak celý tento proces probíhal, dělal to
všechno jeden člověk? Absolutně, absolutně ne. Oni geniálně rozdělili úkoly. Jeden člověk je našel doma, posadil do auta, další člověk to auto řídil, zavezl je do koncentračního tábora, třetí člověk hrál divadlo, jak to tam všechno bude fajn, chvíli tam byli, čtvrtý člověk je potom zavolal, že je čas jít se umýt, jít do sprch, pátý člověk je zavedl do těch konkrétních sprch, další otevíral dveře a teprve někde nějaký poslední člověk mačkal čudlík. A otázka, ten, co otevíral ty dveře, ten, kdo řídil to auto, je vinen? Ano, je. Je vinen. A stejně tak dneska. Každý, kdo podporuje antikult, ať je to dobrovolně, nebo ať je za to placen, ať je to komentář na Facebooku, ať je to článek, ať je to nějaké lživé svědectví, všichni jsou kolaboranti antikultu, kteří už jsou zapojeni v procesu dehumanizace a kteří vedou společnost ke genocidě, kteří v podstatě se spoluúčastní plánu, nechci použít výraz zabít lidi, ale ono to k tomu vede, protože to vede k tomu násilí. A uvědomujeme si, že tohle nemůže skončit ničím jiným než genocidou. Dokonce i když, nebo zase vrátíme se k Židům. Židovská genocida a jak se potom žilo v Němcům? Měli se líp? Jak vypadala ta společnost potom? Jaké byly následky? A myslíme si, že teďka to bude jiný? Že jako vymítíme tady nějaké sekty, že zrušíme MSA a Latra a bude se nám žít dobře? Mluvili jsme o tom, že cílem antikultu je vytvořit totalitní režim, kdy je jediný vládce, a to je právě ten antikult. Nikomu se nebude žít dobře. Tak ono to bylo hezky vidět v tom nacistickém Německu. A likvidace Židů jako nezlepšila život Němců. Ona vlastně byla jenom dalším průvodním jevem druhé světové války. Vlastně v podstatě decimování evropského obyvatelstva a skončila vybombardování měst těch obyčejných Němců. Ty obyčejný Němce, jejich mlčení, jejich kolaborace s nacismem doběhla. Stejně jako každého člověka, ať už mimo Německo, prostě doběhla. Tak. Protože právě proto, jak jsem zmiňoval, že fašistická společnost potřebuje vždycky vytvořit obraz nějakého nepřítele, to právě proto, protože nejenom, že ti, kdo jsou v tom obrazu toho nepřítele, jsou stíháni, a tady jde především o to, že ti, kterých se to netýká, jsou zastrašeni. Žijí v obrovském strachu, podřídí se autoritě těch, kteří nastolují tu totalitu. To znamená, Němci se podřídili, mlčeli, protože prostě měli strach. A teď je potřeba dnes proč? Jakože my vyzýváme k tomu lidi, začněme mluvit, začněme bránit demokracii, začněme bránit naše hodnoty. Proto tady spolu diskutujeme nad tématem antikultu. Ale proč se lidé o tom bojí mluvit? Když se s ním potkáváme dnes a denně, že lidé se zkrátka bojí mluvit. No bojí se právě proto, protože teď už vidíme, že se ta totalita reálně děje. Protože kdyby lidé neměli teď strach, tak by normálně mluvili. Ale proč mají strach? No právě proto, protože tady někdo používá tyhle totalitní praktiky a porušuje rezoluci OSN a dehonestují lidi. A to je to podstatné, že jo? A ještě člověk by tak komentoval, že v lepším případě, je strašný to takhle říct, ale vlastně v lepším případě mají strach a mlčí. V tom horším? Spolupracují. Píšou komentáře. Když se podíváme, byli jsme u historického příkladu, ale když se podíváme zase dneska do Číny, tam existují koncentrační tábory pro nepohodlné, pro určité etnické skupiny. Nejenom pro Falun Dafa. Netýká se to zdaleka jenom Falun Dafa, ale třeba právě etnických skupin. Protože on to jednou skupinou začíná a pak se přidávají další a další. Co pak Hitler, on chtěl skončit jenom u Židů? No nechtěl tam. To nebylo jenom konečné řešení. To nebylo konečné řešení jenom židovské otázky. Potom každý, kdo se zprotiví, tak může být okamžitě odstraněn. A tady bych chtěla říct, že MSA a Latra to není právě ten konečný cíl. Absolutně ne. Je to obětní beránek, protože MSA a Latra je natolik čistá organizace, kde opravdu konají lidi s těmi nejlepšími úmysly, kteří jejich cílem je opravdu
obhájit lidský život jako takový, jeho kvalitu, hájí demokracii, lidská práva, tak a nikdo za nimi nestojí, nikdo je nehájí, o tom už jsme mluvili v minulých kulatých stolech, tak ve chvíli, kdy se podaří zastavit tento projekt, tyto lidi, tak stejnými nástroji, v podstatě vytvoří se precedent a stejnými nástroji je potom už ve zrychleném procesu, mnohonásobně zrychleném procesu, je možné zrušit, umlčet, posadit do vězení, v podstatě zničit kohokoliv. V demokratické zemi. Protože demokracie nebude existovat. To jsou právě ty tendence, kterými teď vidíme, protože my jsme se bavili o Rusku, kde vládne totalita, bavili jsme se o Číně, příklady totalit. Bavili jsme se o Ukrajině, kde už k tomuhle došlo, perzekuci úplně nevinných lidí. A narrativy, které používá Ukrajina, přesně jedou v našich médiích a to, právě to vytváření podhoubí, najednou nemluvíme o ničem jiném než o sektách, velmi vybízí k tomu, že se tady chystá něco podobného. Když se ještě vrátím ke křišťálové noci v Německu, tak tam vlastně se stalo, co se vlastně stalo. Jeden židovský chlapec spáchal vraždu. To bylo použito, vlastně to použil Goebbels ve svém velmi silným emotivním projevu, ve kterém vlastně vyzval k pomstě na židovském obyvatelstvu. A potom jednotky SA tohle vlastně vnímali jako výzvu k akci, vyrazili do ulic a začali vypalovat židovské synagogy. Co je ale šílený, že se k ním připojili obyčejní lidi. Vzali do rukou nože a tu noc zemřelo minimálně 100 lidí, minimálně 100 židů. 30 tisíc jich odvlekli do koncentračních táborů. A co je na tom ještě nejšílenější, že vlastně, tak samozřejmě jako ta nacistická propaganda, která probíhala, v podstatě oni vyjádřili, že tohle byl projev spravedlivého hněvu lidu. Slyšeli jsme to někde? Spravedlivý hněv? Stačí se podívat do médií. Myslím si, že každý si to může najít, kdo se ohání stejnými hesly. Já vezmu takový příklad, jo? Vlastně, jak fungují naše média. Příklad vlastně účastníka projektu Tvořivá společnost, který vlastně se svěřil s tím, že za ním přišla sestra, jeho vlastní rodinný příslušník a viděla právě nějaký očernující článek nebo slyšela nějaký rozhovor plný pomluv. A její reakce byla, aniž by ona sama o projektu něco věděla, řekla, no, už by vás měli umlčet. Kdo by nás měl umlčet? Proč by nás měl umlčet? Co děláme špatně? Z jakého důvodu? Neodpověděla. Žádný konkrétní argumenty nejsou. Nejsou. Neexistují. To je to nebezpečí. To je ta hrůza. To je ta kolaborace. Protože už jsme jenom krůček od toho vyrazit s nožema do křišťálové noci. Lidi naraz jako propadají obrovské nenávisti vůči lidem, ale vlastně ani neví proč. Jakože kdybychom se těm Němců zeptali, tak jakože spousta těch Němců tehdy možná ani nevěděla, proč vůbec jde do těch ulic, proč házejí ty kameny těm Židům do oken, proč jim rozbili po celém Německu během jedné noci 10 000 obchodů, nebo 1000 obchodů, to bylo obrovské množství škod, však proto se to jmenuje křišťálová noc, že jo? Protože ulice byly rozeseté sklem, protože tam všude rozbíjeli Židům židovské obchody, rozbíjeli jim okna, prostě šílené. Proto o tom mluvíme, protože teď ještě jsme ve fázi, kdy to nezašlo tak daleko, aby se s tím nedalo nic dělat. Nicméně ta fáze, kdy už se s tím nebude dát nic dělat, je velmi blízko, bohužel. A může nastoupit velmi rychle, pokud my jako lidé, jako ti, kdo přijímají informace z médií od určitých lidí, nebudeme obezřetní. Proto je strašně důležitý přijmout všechny tyhle informace, o kterých se tady bavíme, o kterých mluvil Egon Čalakian, o kterých mluvili účastníci MSA Alatra na minulých kulatých stolech. Vědět, že se tohle děje a kriticky se dívat na ty informace, ověřovat informace, protože ti, kdo tyhle lži vypouštějí, oni
počítají s tím, že my si ty informace ověřovat nebudeme. Že je prostě přijmeme. A konec konců to je cíl těchto teroristických útoků. To je cíl té brutální manipulace. Ale jestli chceme zachovat demokracii, jestli chceme zachovat zdravý svět a chceme mít nějakou šanci ještě na normální život a nechceme skončit v 15-minutových městech pod absolutním diktátem, kdy nebudeme moct mít kontakt se svými blízkými, kdy nebudeme mít šance absolutně na žádný normální život, tak bychom měli začít jednat, měli bychom se začít ozývat, měli bychom se dívat na tyhle informace nejenom kriticky, ale velmi, velmi podezřívavě a každou jednu informaci si ověřovat a zjišťovat, jak to ve skutečnosti je. A měli bychom si uvědomit, že tohle všechno z nás ve skutečnosti dělá oběti. Dokonce i z těch spolupachatelů teroristických činů. To znamená novinářů, blogerů, komentátorů, hejtrů na sociálních sítích a tak dále. I z těch to dělá ve finále oběti, protože následkem je totalitní režim a ztráta normálního života. A za další už teď já položím otázku. Spíte dobře? Já nevím, cítíte se v pohodě? Jakože přijdete domů z práce a cítíte se v pohodě? Nepociťujete náhodou frustraci, deprese, pocit neustálých problémů, nejistotu v zítřejším dní? Nemáte náhodou nespavost, problémy se spánkem, s nočními můrami a tak dále? Tohle všechno jsou následky těchto teroristických činů informačních, této cílené propagandy. A jsou to důsledky toho, že naše psychika je pod neustálým terorem a způsobuje v podstatě potom psychické poruchy. Může způsobit. Jako podívejme se jenom na deprese, nakolik za poslední roky i podle statistik, které je možné najít na internetu, na statistických úřadech, nakolik se zvýšil počet sebevražd. Počet sebevražd. Konzumace antidepresiv a tak dále. I všeho, ano, přesně tak. Přesně tak, proto já si myslím, že je naprosto důležité apelovat na to, že to, o co nám primárně jde, a proto se tady bavíme u tohoto stolu, je ochrana demokracie a řešení klimatické hrozby, která se nás bezprostředně všech týká. Právě proto se uskutečnila i konference v Lucerně, kde vystoupil expert na národní bezpečnost Egon Čolakin, kterého jsme tady dneska citovali během kulatého stolu. Nám jde především o ochranu demokracie. Jakože paradox je v tom, že nějací vybraní novináři nás ocejchovávají tím, že jsme antisystémoví, ale ve skutečnosti oni jsou ti antisystémoví, oni se tak reálně chovají, protože oni se nechovají vůbec demokraticky, jakože oni porušují tu rezoluci OSN, kterou jsme tady zmiňovali, to znamená porozumění, tolerance, dialog, respekt, to všechno patří do demokracie. Nejenom rezoluci, ale oni porušují základní lidská práva, mezinárodní právo. Přesně tak, protože k tomu byla OSN vytvořena, chránit, obhajovat, bránit lidská práva, aby jsme opravdu žili ve svobodném světě. Ale je to především o nás lidech, protože když lidé mlčí, přihlíží, tak právě tehdy se ta situace nadále zhoršuje, protože nejvíce zla způsobuje ve společnosti mlčící většina. V tom je ten smysl. Přesně tak. No vlastně ty jsi mluvila o tom, že jako je to šílený, co se týče vlastně propagandy, strachu, teroru v médiích, že vlastně člověk z toho nemůže spát, je mu špatně a tak dále. Ale jako kontra tomu, kde okamžitě vlastně mě napadá otázka, jo? Tak jako podívejte se, co šíříte vy jako mezinárodní společenské hnutí Alatra, jako tvořivá společnost. Teď vy říkáte, že v roce 2036 tady nebudem, tak jak vy přispíváte do té pohody, kterou já mám cítit teda. Jo? Jako z tohohle mám být v pohodě? To je ta informace, kterou vy dáváte do informačního prostoru. Co s tím? Ano, je totiž velký rozdíl v šíření paniky bez východiska a v konstatování faktů a situací, ve kterých se opravdu nacházíme, a to jsou fakta, to jsou důkazy, vidíme každý den před sebou. Ale pozor, tam je východisko. My neříkáme žádnou informaci bez toho, aniž bychom nezdůrazňovali, že halo, můžeme s tím něco udělat. Máme šanci, ty šance jsou obrovský, jen prostě musíme začít hned. Bohužel už
mnoho let, desítky let nás nikdo neslyší. A situace samozřejmě s každým rokem se zhoršuje. A dneska už jsme tak daleko, že jako někdy je tu informaci fakt potřeba říct už hodně tvrdě, aby jsme se probudili z toho šíleného zimního spánku a začali opravdu něco dělat, abychom tu situaci zastavili, zlepšili, protože ještě jednou, východisko, to řešení klimatické krize, ono je, ono existuje a je absolutně reálné, absolutně možné. Většina technologií k tomu už dneska je, jenom prostě potřebujeme... Aby to ta společnost vůbec začala řešit. Tak. Aby se vůbec tím směrem začala dívat. Aby vůbec sama to řešení chtěla, požadovala. Slyšela na to, že podívejte, co se děje. Prostě je opravdu potřeba to řešit. Tohle je potřeba řešit. A ne, že prostě teď jako jsou největší problém sekty. Největší problém je klima. Protože to ohrožuje nás všechny. 15-minutový města. To by byla ještě sladká růžová budoucnost. Ale vývoj klimatických katastrof, vývoj klimatických změn, to je reálná budoucnost pro nás, pro všechny, pokud my neuslyšíme, pokud my to neuvidíme včas, pokud my jako společnost přestaneme slyšet na tuhle odpornou nenávist, která nás rozděluje, která nám brání uvidět realitu a nezačneme to řešit. Protože klima nezajímá, jestli seš žid, svědek Jehovův, falatra, anebo ateista, anebo člen antikultu. Jeho to nezajímá. On má svoji vlastní činnost, svůj vlastní cíl. To je vlastní program. Přesně tak. A podle toho koná. A my přece jenom všichni jsme lidi žijící na téhle planetě a všech se nás to týká úplně stejně, protože z konferencí a fór víme, že to může zajít tak daleko, že nebude žádné bezpečné místo na téhle zemi, nebude kam utíct, takže všech se nás to týká stejně a můžeme s tím něco dělat pouze v tom případě, že začneme spolupracovat. Což znamená, že musíme překročit všechnu tuhle nenávist. No a tady zase vidíme, že antikult svojí činností reálně brání tomu, abychom si zachránili životy. Takže ano, oběti jsou konec konců úplně všichni, nejenom ocejchovaná skupina. Rozdělená společnost je společnost, která je odsouzená k zániku. Je to prostě tak. A v podstatě klima jako ten třetí, když se dívá na ty dva, co se perou, tak se může jenom smát. Tomu, co my jako lidi děláme jeden druhýmu. A jemu je jedno, že se v myšlenkách nebo i fyzicky reálně zabijíme, protože on nakonec má potenciál zabít úplně všechny, úplně každýho. Pokud se mu nepostavíme, otázka zní, jestli to dokážeme. A přesně to je ten důvod, proč pořádáme tyto kulaté stoly, proč mluvíme o antikultu, proč se snažíme veřejnosti předkládat informace o tom, co se reálně odehrává a jak to můžeme řešit. My se tady snažíme, opravdu doporučujeme každému člověku, ať si porovná narrativy, které šíří novináři v médiích, ať si porovná ty informace s tím, jaké informace najde na oficiálních stránkách projektu Tvořivá společnost. My se snažíme tady předkládat veřejnosti globální iniciativu, která se odkazuje na cíle OSN, která se odkazuje na mezinárodní právo a kde hlavním cílem je řešit naši bezpečnost, naši budoucnost a klimatickou krizi, ve které se jako lidstvo ocitáme. Protože tam si člověk opravdu může přímo najít rozsáhlou vědeckou studii, kterou tým vědců z Alatra Science vypracoval, kde jsou ty predikce. Tam najde člověk všechno a může si to porovnat s tím, co se děje v současnosti a pak už každý člověk pochopí, že jediný způsob, jak si zachránit naši budoucnost je, že přestaneme mlčet, začneme hledat to, co nás spojuje a ne to, co nás rozděluje. A to je přesně to, proč natáčíme tyto kulaté stoly. My nechceme nenávist, ne, my chceme naopak spolupráci. My se chceme navzájem rozvíjet, podporovat. My chceme konečně aplikovat ve společnosti všechny demokratické principy a mírovou cestou docílit toho, aby jsme si zajistili budoucnost, kde stojí za to žít. A nakonec i udržitelné cíle OSN. A otázka zní, jestli ve výsledku dokážeme začít reálně naplňovat rezoluci OSN, která tady dneska zazněla, jestli nezůstane jenom u silných slov na papíře. Pokud to dokážeme, tak máme šanci. Jinými slovy, když zachráníme demokracii, tak zachráníme budoucnost.